Slečno, prosím vás, máte vážnou známost. Abych vám to vysvětlil, já jdu v pondělí na děkanský termín. To je buď a nebo, musím se soustředit, protože mi jde o všecko. No a jestliže máte vážnou známost, tak se uklidním a můžu zase dál šprtat. A když nemám vážnou známost? Pak mi musíte na čestný slovo slíbit, že se sejdeme v pondělí v 17:30 u muzea. Já jsem Jirka Beneš. Markéta Zvárová. Tak, ahoj, Markéto. Ahoj, Jirko. Projdeme.